Příjemné sobotní odpoledne, přátelé. Já vás srdečně vítám na zdejším fotbalovém stadionu před začátkem utkání 22. kola Lize C, ve kterém domácí hráči městského fotbalového klubu Trutnov hostí hráče Sparty Kutná Hora, domácí FFK Trutnov a brance s číslem 1 Matěj Hofírka, číslem 2 Miroslav Macek, 5 má Lukáš Miller, 7 Marcel Štěpánek, 8 Martin Krat, 11 Petr Holubec, s číslem 9 nastupuje Marek Rajno, Petr Círis, kapitán Ústova, má číslo 13, 14 má Vítězslav Horčička, 17 Josef Zezula, 18 Jakub Slavík. Hlavním rozhodčím dnešního utkání je pan Martin Braun, jeho asistenty Drahoslav Drámek a Aleš Mach, delegátem Českomoravského fotbalového svazu je pan Pavel Reinberg. Přátelé, přeji vám příjemný fotbalový zážitek. A domácí v modrých dresech zahájili utkání 22. kola Divize C. To bylo za trest. První branku domácí hra číslo 18 Jakub Slavík za utkání 1-0. Yeah!
Sparta Kutná Hora 2-0 ve prospěch domácího týmu, když obě branky střílel Jakub Slavík. Přátelé, děkujeme vám za návštěvu a těšíme se s vámi na shledanou v sobotu 7. května v 17 hodin, kdy na zdejším hřišti hostíme družstvo Horek nad Jizerou.